Tak já jsem hlavně rád, že dneska krásně svítí sluníčko, že je krásný počasí. Ve 12 otevíráme areál a první kapela, to je studentská, bude hrát ve 12:45. Jsou to Electrophonics a vyhráli soutěž o hraní na studentském pódiu tady v Hradci. No a pokračovat bude středoškolská kapela, a to o 1:30, to bude na třetí scéně u Aldisu. My jsme dlouho přemýšleli, kdo bude takovou tou hlavní hvězdou toho dnešního večera. No a nakonec jsme dali šanci Rybičkám 48, který rapidně vzrostly a jsou nahoře. Ty se vracejí přímo z Ameriky, kde natáčeli klip. No a předvedou svoji grand show ke 115 letům založení kapely. V souvislosti akcí Majále 2018 dochází k omezení dopravy. Ulice Akademika Bedrny v úseku od kruhového objezdu Šimkova až po katastrální úřad je uzavřená pro tuto akci, a to znamená, řidiči to neprojedou. Je potřeba sledovat stávající dopravní značení, které na tuto změnu a uzavírku upozorňuje, a řidiči by se měli obrnit trpělivostí, jelikož dojde určitě v pátek k nárůstu dopravy a k delším intervalům na světelných křižovatkách. Je potřeba samozřejmě dbát pokynu policie, která bude na místě, bude dohlížet dopravu, a je potřeba také samozřejmě respektovat pravidla.